Pokračování komedie století, film Se psem mě baví. Přivolání. Mrazík, ke mně! Princezna, ke mně! Kaskadér, ke mně! Klapka, klapka. Kamera, klapka, jeden. Jo. Pojď tady. Se psem mě baví svět, nevím proč ale, boty mi rozkousal, měl jsem je v hale. Se to však nevadí, byly mi malé, že mi je s láskou snět včera v noci. Spolu pojedem, svý cikáři to rozjedem. Poslušnosti tu napraví, necháš už holky háravý. Dobrý pocit. Cviku, a těch ještě plavu, můj pejsek má všechno, má vlastní hlavu. Jdeme z tábora, nenesu vinu, můj berňák žena kryl a kita inu. S tebou mě baví svět, tak kup mi fenku. Tak pojď, hele, vem tam tuto, vem to tam.